roce 2022 jsme začali uvažovat nad velkou rekonstrukcí stávající kuchyně, která byla přes 20 let stará. Zamýšleli jsme se nad tím, co vlastně od nové kuchyně, od těch nových prostor a od té vadné technologie očekáváme. A zjistili jsme, že v podstatě stav, ve kterém se kuchyně nacházela, je po všech stránkách špatný, zastaralý a nedostačující, ať už od hygienických požadavků nebo vysokých nároků energetických. Proto od toho roku 2022 jsme oslovili firmy, které by nám pomohly s tím, jak současné moderní technologie v kuchyni vypadají, protože jsme do té doby samozřejmě neměli ani potřebu a ani jsme neměli zkušenosti či znalosti, jak takový moderní gastroprovoz má vypadat. Slovo dalo slovo a během 2 let byla zpracována projektová dokumentace. V ní jsme se snažili společně s kolegyněmi, zejména kuchařkami a vedoucí stravovacího provozu, vychytat takové ty mouchy, které by nás mohly do budoucna obtěžovat a tu práci trošinku znesnadňovat. A výsledkem byla kompletní projektová dokumentace, která se během roku 2024 uvedla do pohybu a koncem tohoto roku jsme začali s realizací celé investiční akce. Ve spolupráci s Moravskoslezským krajem, který se podílel samozřejmě na financování, jsme společně s operačním programem životního prostředí dotáhli tento investiční projekt do úplného konce a ta třešnička na dortu vyústila na jaře roku 2025 slavnostním otevřením kuchyně. Cílem celého projektu rekonstrukce kuchyně v domově Příbor je vaření a výdej stravy, včetně všech ostatních provozních ploch, s maximálním důrazem na ekonomickou stránku věci, ergonomii provozu, efektivitu práce zaměstnanců, navržení optimální kapacity skladovacích ploch a dalších. Rekonstrukce kuchyně začala v říjnu 2024 kompletní demontáží a vystěhováním technického zařízení kuchyně. Všechny elektrospotřebiče byly následně ekologicky zlikvidovány. Listopad byl pro zaměstnance i uživatele náročným obdobím, kdy stavební firma začala s bouracími pracemi a likvidací staré nevyhovující vzduchotechniky. Rozpočet na stavební práce a novou vzduchotechniku činil 3 770 000 korun bez DPH. Plánované moderní gastrovybavení bude stát 2 380 000 bez DPH. V rámci revitalizace byla v kuchyni také komplexně vyřešena vzduchotechnika splňující současné požadavky na tzv. ekodesign. Byla instalována vzduchotechnická jednotka s rekuperací, zajišťující účinný odtah a filtraci odpadního vzduchu a současně komfortní přívod čerstvého vzduchu s elektrickým dohřevem. Větrány budou všechny provozní místnosti, včetně skladových prostor v suterénu budovy. Zrekonstruovaná kuchyně bude vybavena novými nízkoenergetickými elektrospotřebiči, jako jsou moderní multifunkční pánev, konvektomat, nářezový stroj, lednice, moderní škrabka brambor a zeleniny.
Veškeré další vybavení, jako například pracovní a mycí stoly, police a regály, digestoře, výlevky a skříně, budou v nerezovém provedení. V rámci této rekonstrukce bylo zrealizováno podružné samostatné měření elektrické energie pro technologii kuchyně. Ta umožní samostatné měření nových spotřebičů. Dosažená úspora energie je plánována ve výši 32% z neobnovitelných zdrojů, to znamená elektřinou a plynem, oproti původnímu stavu před rekonstrukcí. Investiční akce byla financována ve výši 50% z operačního programu životního prostředí a zbylých 50% vložil zřizovatel Moravskoslezský kraj do investičního fondu. Vlastně zvolíte si ikonku času do šipkou a dáte si, dáme 3 minutky? No, mohlo stačit. No, mohlo by to stačit, takže OK, nastavili jsme 3 minuty, ona se vlastně priloží vždycky iba čas týmto. Si můžeme pozrieť, jak jsme to uložili, to znamená, varíme to bez koše, varíme to so sondou a varíme to vlastně keby na mleky. No a takým způsobem si to uložím, zkontrolujem si to vlastně, ještě to naprogramované, to je jako keby to zadanie těch parametrů mojich, potom tam je keby naplnené, vkládanie, umiestnené sondy, var, zavřít výkol, konec. Vlastně z těchto 8 kroků vlastně se skládá ten program varený tým brambor celých. Samozřejmě, že všechno nebylo tak jednoduché, jak si člověk přál, jak si představoval, a i v rámci té rekonstrukce docházelo k situacím, které jsme museli operativně řešit. Zejména na začátku jsme si museli v podstatě vybudovat zázemí pro stravovací provoz a poskytování té služby našim uživatelům, na kterou byli zvyklí. To znamená, že ve spolupráci s krajskou hygienickou stanicí jsme museli vytvořit náhradní prostory, a to přímo tady zde v naší budově takzvaného bydlně, kde jsme udělali jakousi provizorní kuchyň a výdejní místo, kterou jsme samozřejmě museli vyklidit, museli jsme ji vybavit potřebným nádobím, potřebným zařízením, jako je myčka na nádobí, jako jsou regály, nerezové stoly a tak podobně. Co se jídla týče, tak to samozřejmě v tom omezeném množství jsme nemohli zvládnout vařit zde v domově Příbor a domluvili jsme se s jinou příspěvkovou organizací Moravskoslezského kraje. Abychom posílili a pomohli jim s provozem, tak naši zaměstnanci, kuchařky po dobu rekonstrukce pracovali u nich v domově v jejich kuchyňských prostorách a zařízení. Jídlo jsme rozváželi uživatelům přímo na pokoje, protože jídelna prošla také rekonstrukcí, kdy byla celkově vymalována, byly vyměněny kuchyňské linky, včetně spotřebičů, a celý ten prostor byl vyměněn a změněn tak, aby působil reprezentativně. Už i proto, že v jídelně jako společenské místnosti se konají různé oslavy, různé školení, různé jiné akce, než jenom určeno ke stravování. Proto jsme chtěli, aby vedle rekonstrukce kuchyně byla zkrášlená a zrekonstruovaná jídelna. Začátkem roku 2025 jsme zahájili provoz nové kuchyni. Samozřejmě, že jsme se na to všichni těšili, včetně zaměstnanců, včetně uživatelů, protože po tom půlroce, kdy přece jenom byl ten dovoz stravy a všechno v jakémsi omezeném režimu, tak se všichni těšili na návrat do svých domovských prostor. Asi půl roku máme novou kuchyni, která je velice moderní, prostorná, čistá. Dobře se nám v ní pracuje, protože máme nové spotřebiče, jako jsou konvektomaty, pánve, které urychlují práci, protože mají i noční vaření a různé technologie nové. Dále máme novou klimatizaci na odsávání pár, která je taky výborná, protože jak můžete cítit, že vlastně tady nic necítíte, protože vzduch je úplně čistý. Takže je to skvělé i pro uživatele, kteří vlastně jsme v čistém prostředí. Není tady cítit žádné páry z vaření. Naše nová moderní kuchyně je pro nás velkým přínosem a jsme rádi, že ji máme. V současné době už jedeme naplno. Jídelna je
připravena pro uživatele od prvního dne po rekonstrukci a pravidelně každý týden začínáme realizovat takzvané snídaňové rauty, které jsou určené nejen pro klienty, kteří jsou ještě mobilní, ale i pro ostatní uživatele na pokojích. Že se rekonstrukce povedla, o tom svědčí spokojení uživatele, spokojení zaměstnanci a je to vidět i na účasti na snídaňových rautech nebo obědech, kdy se nám opět po roce zaplnila celá jídelna. To znamená pro nás a pro všechny je to známka toho, že to dílo, ta investiční akce měla smysl, že se podařila a ten dopad je prostě úžasný. Samozřejmě v této souvislosti bych chtěla poděkovat Moravskoslezskému kraji, který nás od počátku v tomto našem konání podporoval a díky i jeho finančním příspěvku jsme mohli celou záležitost řádně v roce 2025 zakončit. Současně chci poděkovat i zaměstnancům, protože jsem si vědomá, že ani pro ně to nebylo jednoduché, protože museli pozměnit své návyky, museli si zvyknout na jiné prostředí, museli čelit i dotazům uživatelů nebo i jejich rodinám. To znamená, že pro mě jsou zaměstnanci, tak jak vždycky říkám, na prvním místě, uživatelé na prvním místě a patří všem velikým.